Život prezidenta Kennedyho ukončila kulka ze zbraně atentátníka. Myslel si, že je nedotknutelný, nezranitelný. Americký tisk právě v této chvíli chystal velké odhalení. Spí se ženou, která k němu přišla z prostředí organizovaného zločinu. O jeho sexuálních aférách. Elena Romečová. Všeobecně se věřilo, že je to špionka. Na Marilyn Monroe je jedna věc. Byla čas s řadou lidí, kteří byli americkými komunisty. Kennedyho ženy, odhalené skandály. Ve středu ve 21.30 na CS History.